Já vás vítám u dnešního testovacího letu, který je úplně první, je to Sima X25 Pro. Jak jste viděli už úvodní představení, jedná se o trochu pokročilejší dron od značky Sima a ten se vyznačuje hlavně GPS-kou, kompasem, tudíž v dnešním mírném větru, který tady fouká, by to mělo držet v podstatě pozici a samozřejmě výšku díky barometrickému čidlu. V dnešním testu to poprvé zvednu, ukážu vám, jak se to řídí, respektive takové moje první dojmy. A vyzkoušíme si tady v těch 4 stupních a v tom větru, jak dlouho to poletí, když je to plně osazeno. To znamená, je tam kamera a jsou tam ochranné oblouky. Pak mě zajímá, když tyhle ty věcičky sundám, jakože ten dron třeba nebudu používat na natáčení a focení, protože ta kvalita samozřejmě nebude žádná valná jakoby úroveň s tím, že se pak podívám, jestli skutečně to video je v 720p, po případě ta fotka, jaký má rozlišení. Protože jakmile tam není žádná optická stabilizace a gimbal, tak víceméně je to mrtvo, jo? Prostě se to nebude dát použít, seriózně. Takže, já už mám teďka připravený tady v držáku, který je fakt festovní, k té vysílačce, je tam Samsung Galaxy S8, na kterým jediný mě tam jde smysluplně fotit a natáčet, protože na nejnovějším Honoru mě tyhle funkce nefungovaly. Tak, já zatím zapnu vysílačku, zapnu dron dlouhým podržením a jednak spáruju vysílač s dronem a také jsem tím nakalibroval maximální pozice plynu. Ano? Tak, máme takhle připravený ten dron. Teďka tady musím zapnout Wi-Fi, co už mám. Z Wi-Fi mě dělá samozřejmě ta kamera. Podívám se teďka, jestli jsem připojený na Wi-Fi toho dronu, což ještě bude chvilku trvat. A to už vypadá, že jsme připojeni, super. Takže já tady teďka zapnu screen, abyste viděli, co všechno uvidím při tom letu. A jdeme spustit aplikaci Sima Fly, jak vidíte, už to nabíhá. Tak, vybereme si model a dáme start. A teď už bychom měli vidět nálet. Výborně. No, chtěl bych, dobře, OK. Tady to máme všecko připojené. No, ještě bychom měli mít potom data. Ale ty samozřejmě teďka nemáme, já bych si musel nazdílet tam z druhého telefonu, abych měl i mapový podklad. Teďka budeme lítat kolem sebe, nebudu testovat žádný nějaký extra funkce, včetně návratu, to si nechám na později, až budu mít tu mapu. Takže teďka už mám živý náhled, super, podívám se, kolik mám satelitů, 12 satelitů, plná baterka, mám i souřadnice, no, vypadá to, že bych mohl započít let. OK. Takže, odstartujeme buď ručně, to znamená páčku nahoru, anebo můžu použít tlačítko pro automatický start. Tak, i to je možnost. Tak, vidíte, že jedno tlačítkový start se naprosto bez problémů podařil a teď vidíte, že mě takhle tady Sima jako začíná mírně driftovat. Takže já vím, že budu muset teďka přistát jedním tlačítkem. Chvilku mi to trvalo a musím skalibrovat kompas, když mě takhle driftuje. Protože ten dron má samozřejmě kompas. Tak, dobře. Takže musíme spustit kalibraci kompasu, což se dělá páčka levá do pravého dolního rohu a tlačítko pro návrat. Tak. Tak a teď bych měl kalibrovat to tímhle způsobem. A kameru dolů a tímhle způsobem a měl bych docílit kalibrace kompasu.
Jo, tak to se mi nějak nedaří, dobře. Tak. Já zkusím ještě jednou drona vypnout, zapnout. A zkusíme to ještě jednou. Tak, máme připraveno. Tak, zkusím kalibraci ještě jednou. No, koukám, že si budu muset znova stáhnout manuál, protože mě ta kalibrace jaksi nejde udělat. Dobře. Tak, teď se mě to konečně podařilo přivést k rozumu. Tak teďka jsem konečně rozjel na zadních ramenech tu kalibraci toho kompasu. Hurá. Takže teďka bych měl takto. Točit dronem. Protisměru. Ano. Hurá. Teďka mě to se rozblíkalo zeleně, dám dolů a motám tak dlouho, dokud se mě to nerozsvítí trvale zeleně. Hurá, teď se mě podařil konečně skalibrovat kompas. Oh, je to trošku náročnější, je potřeba tam mít trošku ten grif a teď znova už startujeme ten automatický start a podíváme se, jestli nám pomohla ta kalibrace toho kompasu. A ano, je to tak, jakmile se kompas skalibroval, tak nám Sima X25 Pro takhle krásně letí a už nikam nedriftuje. Když ten kompas nebyl skalibrovaný, tak nám takhle začala driftovat, jo, a nabírala by větší a větší okruhy. Takže takhle příkladně nám Sima X25 visí naprosto bez problémů. Ano, je mírný vítr, ale pořád v pohodě. Jo, když bych pak potřeboval přistát, tak jenom dám páčku dolů, tu pravou, anebo zmáčknu tlačítko pro jednorázový přistání. Tak. Když otáčím dronem, tak vidíte, že má tendenci trošku driftovat, jo, ale zase tu pozici potom už víceméně jako je schopná držet. A samozřejmě tady u tohoto dronu máme i režim sport. Ten se aktivuje tak, že tady tím pravým tlačítkem nebo pravým kliklem zmáčkneme, dvakrát to pípne a v té chvíli už ten dron, ta Sima, bude schopná letět rychleji, to znamená, že by měla odolat i většímu větru. Jo, vidíte, že najednou to ožilo a doufám, že to na té kameře je vidět. Ten náklon je podstatně větší, ano, podstatně větší, ale pozor, brzdná dráha je hodně velká, ano, ale zase, když pustím páčky, tak díky barometrickému čidlu a díky té GPS-ce příkladně stojí na místě. A to opravdu nějaký větřík fouká, takže teď to vrátím zpátky do normálu. Jednou mě to píplo, vím, že to má v normálu, a tady toto je takovej oddychovej jakoby režim. Tak. Co se týče dál, já jsem se nepodíval, jak dlouho letím, ale víceméně to bude podle screeny, kterou jdu. Teďka si zkusím aktivovat headless mode. To znamená, jestliže teďka mám kameru dopředu, tak je u této Simy pravá, levá, ke mně a dopředu. Jasný? Ale když se otočím kamerou k sobě, což teďka vidíte, no, tak tady vidíte tu, v podstatě tu kvalitu toho náhledu a to bude i kvalita toho obrazu. Dokonce si teďka můžu tu kameru
No, vidím, že mi to nejde teďka na dálku nějak sklapovat. A už to jde, musel jsem namířit vysílač na kameru. Takže takhle se poluhuje kamera, když už jsme v to, u toho. A koukám, že 50% baterie je pryč. Super. To znamená, vidím, kolik té baterky mám, což je výborná, výborná věc. A ještě mě zajímalo teďka, jestli teda budu vidět rychlost. Ano, 0,1 metru za sekundu je rychlost a výška 2,4 metru, distance 11 metrů by odpovídalo. Takže telemetrie evidentně nějaká tady funguje, což je velice samozřejmě dobré mít přehled, kde je můj dron, kolik mám baterky, jak je daleko a jak je vysoko. Ale teďka, abych se vrátil k tomu health modu, tak znamená, teďka, když dám doprava, letím doleva, když dám doprava, je to zrcadlový efekt. Tak. A pro tyto případy zmáčknu a podržím na déle jak 3 vteřiny tenhle ten knýpl pravej. Tak, teď jsem to aktivoval, začaly mě zadní ramena a tím pádem i ty přední blikat. Ne, pouze zadní ramena nebo i přední? Jo, přední i zadní ramena mě začaly blikat pomalu přerušovaně a teďka, když se otočím kamerou k sobě a dám doprava, tak výborně, dron letí tak, jak bych ho řídil, kdybych tam, kdybych v něm seděl. To znamená, doprava je doprava, doleva je doleva, ke mně a ode mě je ode mě. Takže Health Mode vám vlastně vyřeší tu orientaci. Super, vrátím to zpátky, to tam funguje. Podržíte to zase na 3 vteřiny zhruba, pípne vám to, ramena vám přestanou blikat a je to zase vyřešený. Co se týče ještě toho ovládání, ano, tak samozřejmě jsou tam motory stejnosměrný, nejsou výkonný, ale když teďka budu chtít letět k sobě, tak i když tu páčku dám směrem k sobě nebo od sebe, tak ten dron neletí po přímce, prosím vás, jo. Letí prostě ze šikma a musím to tou páčkou korigovat, ten směr, jo. Nemyslete si, že to je, jak jsme zvyklí, dáte lineu, kurz lock, prostě a letí to po přímce. Ne, tady, jo, ať se snažím, jak se snažím, dám páčku k sobě a pořád, abych letěl ideální přímku k sobě, tak musím to nějakým způsobem korigovat, ano, ten směr. Tak to prostě je. No, ale nevadí, nevadí. Důležitý je, že to drží pozici a že to drží výšku. Tak, teďka schválně zkusím natočit nějaký video. To znamená, trošku dám si výš ten stroj, zkusím si naklopit kameru, no, spíš až koukám do dálky a uděláme fotku. Tak, teď jsem provedl fotku a už bych měl vidět tady v náhledu. O ano, tady mám to foto, já to potom stáhnu a podívám se na skutečné rozlišení. Jinak tady je potom ještě video ze včerejška a foto ze včerejška, to už teďka nechceme. A teď se přepneme do videa a zapneme video a začíná nám běžet video. A teď, kdybych chtěl pořídit s tím dronem smysluplný video, tak musím samozřejmě letět takhle velice krokem, protože jakmile to nakloním, tak najednou horizont jde do háje, jo. Takže pokud budete vážně zvažovat tady u toho dronu prostě natáčení nebo focení, tak u fotky samozřejmě mít co nejlepší bezvětří a udělat fotku a pak si ji v postprodukci dorovnat. To stejný můžete samozřejmě udělat i s videem, ale nepočítejte s valnou kvalitou. Jo? Zase letím takhle krokem směrem k sobě s tím dronem a pak to video by mohlo samozřejmě jakž tak za něco stát. Vidíte, že proti slunce, který tam je vlastně okamžitě, ta kamera to samozřejmě velice těžko zvládá. No, ale když poletíte krokem, tak to video samozřejmě zaznamenáte, pak se na něho hnedka můžeme podívat. A perfektní je, že vám to hnedka ta aplikace dokáže přehrát. Kvalita je vlastně taková, jaká je náhled toho obrazu. Tak pozor, něco se stalo, ano, aniž bych to hlídal, vážení diváci, na pokles baterie se Sima sama vrátila, protože mám low power, super. Tak to musím teda pochválit, že
jsem se tady kochal fotkama, Simu jsem měl tady 10 metrů, 15 metrů od sebe a Sima mě takhle krásně se vrátila. Protože byla do 20 metrů, tak se vrátila v podstatě v té výšce, kterou jsem mu měl, jo, tady. Takže, já jsem zapomněl, že můj telefon nahrává jenom 15 minut a úplně jsem se v tom testu ztratil, úplně jsem se do něho ponořil, takže tady na screen recorderu naštěstí bude záznam pokračovat. Sami jste viděli, že se Sima vrátila na pokles napětí baterie, což je úplně super. A teďka vlastně už bych měl vyměnit baterku. Já teda ještě jsem teďka mohl klidně znova ty motory nastartovat a znova s tím dronem ještě letět. Jo, ale samozřejmě už ta baterka je lepší ji netrápit. Je to přece jenom lipolka. Teď se musím akorát podívat, jak dlouho jsem s tím dronem tady v tom počasí letěl. Si myslím, že ten dron jako hračka není špatná. Ano, za ty peníze, za který já jsem to koupil na tom bazaru, tak je to úměrné víceméně tomu, co to prozatím umí. Sami jste mohli postřehnout, že když jsem chtěl letět opravdu po přímce, tak to nejde, ten dron plave zprava doleva, ale když pustím páčku, tak to skutečně tu pozici i tu výšku drží a první poznatek je, že se to opravdu vrací, že to se skutečně vrací na místo startu při poklesu kapacity nebo napětí baterie. Já budu samozřejmě v těch testech pokračovat, zajímají mě potom ty návraty z těch větších vzdáleností a hlavně potom ty autonomní funkce, které by měly fungovat. Snad budou trošku fungovat, ale s ohledem na to, jak to tady občas plavalo, když jsem to řídil rukama, no uvidíme. Každopádně vám děkuju za sledování tohoto videa a uvidíme se určitě u nějakého dalšího následujícího.